Řekněme rovinu. Rovinu. Tak. A nějaký bod. Nějaký bod. A teďka chceme určit vzdálenost bodu od roviny. Tak. Vzdálenost bodu od roviny zjistíte tak, když děláte pravoúhlý průměr bodu do roviny, čili jakoby tímto bodem budete vést kolmici k rovině. Tady někde, řekněme, je průsečík s rovinou, jenom tak asi modře, aby bylo jasně, že leží v té rovině. Je průsečík P, ještě možná ten bod bychom si mohli označit třeba jako M. A rovinu máme ρ. Tak, teďka, když tato přímka by byla kolmá k rovině ρ, čili tady, když tato modrá přímka, kdyby vede tou rovinou ρ, a jakákoliv, která vede tou rovinou ρ, tak tady musí být pravý úhel. No a tuto přímku, tu pomocnou, tu kolmici, si můžeme označit třeba jako malé p. A teďka, když určíme vzdálenost bodu m od bodu p, od toho průsečíku oné kolmé přímky s rovinou, tak to bude právě rovno, pra, to bude rovno vzdálenosti bodu od roviny. Tak to definuje vzdálenost bodu od roviny. Někdy se to píše jako V jako vzdálenost bodu M a roviny ρ. Tak. To je fajn, takhle jako stereometricky je to docela jasný. A teďka ale, když to chceme vypočítat. My máme souřadnice toho bodu. M1, M2 a M3. A rovina má obecnou rovnici AX plus BY plus CZ plus D se rovná 0. A já to budu psát obecně. A to proto, protože to pak uvidíte vzorec nádherný, který z toho vyplyne. A potom samozřejmě pokud si ten vzorec nepamatujete, tak ten způsob, kterým to bude jakoby, řešit, i když obecně, můžete použít samozřejmě pro konkrétní čísla. Když místo M1, M2, M3, tady budete mít třeba 2, 0, 4, zase Ačko, Bčko, Zčko a Dčko, konkrétní čísla, tak byste to měli být schopni podle tohoto postupu vyřešit. Takže napřed chceme zjistit, první krok by měl být zjištění tady toho bodu P. A k zjištění bodu P potřebujeme přímku P, která o ní víme bod, který na ní leží, to je jedna identifikace, ale těch přímek, které prochází bodem M, je samozřejmě konečně mnoho. Ale my o té přímce P ještě víme, že má být kolmá na rovinu ρ, což znamená, že její směrový vektor přímky P bude stejný jako normálový vektor roviny. To je normální vektor roviny, který kolmý k rovině, že jo, normální vektor, tak je zároveň směrovým vektorem přímky P. A tento normální vektor roviny je roven čemu? A, B, C z obecné rovnice roviny. A, B, C. To je fajn. Teď máme normální vektor, takže jsme schopni vyjádřit přímku P. Přímka P bude mít x rovno x a teďka máme m1, souřadnice m1, plus a krát nějaký parametr t, y pak bude m2 plus b krát nějaký parametr t, a z bude m3 plus c krát nějaký parametr t. T je tedy parametr z reálných čísel. A obecně, když bychom to zapsali, tak máme vlastně x, to jsem mohl udělat jako první, že x určím pomocí bodu B a normálového vektoru, a samozřejmě parametricky. Takže to je určení přímky. A teďka pro konkrétní souřadnice máme x, y, z takto. Takže máme přímku, kterou, kdybychom znali ty hodnoty m1, m2, m3 a bc, tak by byla vlastně konkrétní, zcela konkrétní přímka. A my chceme zjistit bod P jako průsečík. Bod P je vlastně průsečík roviny ρ a přímky P. To znamená, že bod P musí splňovat tyto podmínky, jeho souřadnice XYZ, a musí splňovat zároveň, že když dosadíme za XYZ, jeho souřadnice, tak splňuje toto. Takže klasicky, když zjišťujeme průsečík přímky roviny, které máme zadáno tímto způsobem, tak tedy dosadíme parametrické vyjádření
přímky P do roviny ρ. Čili třeba tady M1 A krát T dosadíme právě za x tady. A dostáváme A krát, teď tady máme tady M1 plus A krát T, to je tady první část, A krát x plus B krát y, kde y zase z parametrického vyjádření přímky víme, že musí splňovat, pro bod P musí splňovat. M2 plus B krát T, pořád to stejné T, to je princip toho parametrického vyjádření, že máme jednu hodnotu T, a C krát Z, a Z máme M3 plus C krát T. M3 plus C krát T. No a ještě máme plus D je rovno 0. Plus D je rovno 0. A teďka možná tak, ať máme trochu více prostoru. Takže teď máme už jakoby rovnici o jedné neznáme, protože zase opakuj A, B, C, M1, M2, M3 známe. To jsou konkrétní hodnoty. Jediné, co neznáme, je T. Jediné, co neznáme, je T. A to si můžeme vyjádřit. Tady to Tčko si můžeme vyjádřit. A za tím účelem, abychom si mohli vyjádřit, tak nejdříve musíme roznásobit samozřejmě závorky. Takže po roznásobení závorek Ačko roznásobíme, dostáváme A krát M1, A krát M1 a plus Ačko, když vynásobíme tady Ačkem, když vynásobíme A krát T, tak dostáváme A krát M1 plus A krát T na druhou. Teda A na druhou plus T, omlouvám se, A na druhou krát T. A na druhou krát T. Teďka Bčkem roznásobíme druhou závorku, dostáváme B krát M2. B krát M2 plus B na druhou krát T. A Cčkem roznásobíme třetí závorku, dostáváme C krát M3 plus C na druhou krát T. Zase, to bylo jenom roznásobení závorek. Jednoduchá aritmetika. Nebo algebra, nebo něco takového. Teďka ještě přičteme Dčko, a to se musí rovnat nule. Teď si chceme vyjádřit T, takže ty členy, kde jsou T, dáme dohromady. To jsou tady tyhle ty tři členy. Když vezmeme T, vytkneme ze všech tří členů, tak dostáváme A na druhou, plus B na druhou, plus C na druhou, krát T, když bychom to roznásobili, dostáváme ty tři oranžově podržené členy. A teďka plus, co nám tam zbylo? Zbylo nám tam A krát M1, plus B krát M2, plus C krát M3, a plus D je rovno 0. Nyní si můžeme Tčko už vyjádřit docela jednoduše. Tčko si můžeme vyjádřit, když převedeme všechny tyto členy, převedeme na druhou stranu, tak dostáváme A, musíme tam dát minusko, že? Protože odčítáme. A krát M1 plus B krát M2 plus C krát M3 plus D, to celé tedy je s minuskem. A viděli bychom to ještě tím A na druhou plus B na druhou plus C na třetí. A na druhou plus B na druhou plus C na třetí. Tak bychom dostali to takovéto vyjádření T. Takže my už víme, čemu se rovná T. A to by byla konkrétní hodnota. Takže teď bychom byli už schopni bod P zjistit. Že tady máme vyjádření přímky P. A my víme, že P leží, bod P leží na přímce P. Čili když dosadíme tady toto T dosadíme tady za ty hodnoty semka, tak dostaneme bod P. Bod P dostaneme a bude mít tvar. A teďka, xová souřadnice je M1 plus A krát T. A teďka za to Tčko, který je tady už konkrétní hodnotou, bych mohl dosadit tuto šílenost. A dělat to nebude jenom proto, protože se mi to fakt nechce, to by tady strašně zaneřádilo navíc. Tady máme bod,
Máme druhou souřadnici je m2 plus b krát t plus b krát t. Zase jenom z parametrického vyjádření. Z parametrického vyjádření. A třetí souřadnice m3 plus c krát t plus c krát t. Takže to je bod P. No a jo, samozřejmě, vlastně jsem jenom opsal tady tohle, ale uvědomte si, v čem je rozdíl, je to, že my teďka už to téčko známe. A to, proč jsem mohl, vlastně jsme jenom napsali to stejné, je proto, že bod P má tady tohleto vyjádření. Všechny body, které leží na přímce P, pro ně platí tady tohle, i pro bod P, pro bod velké P. Akorát, že my už známe konkrétně to T. My víme, třeba bychom zjistili, že tohleta hodnota je třeba jedna třetina, dosadíme za ta jedna třetina a máme bod P. Takže známe bod P a když se vrátíme, o co nám jde? My jsme chtěli zjistit odchylku, ještě o něco ví, tak, chtěli jsme zjistit odchylku, teda odchylku vzdálenost bodu M a roviny ρ. A teď už víme, že ta vzdálenost je rovná vzdálenosti M a bodu P, který jsme právě zjistili. Takže zjistit vzdálenost dvou bodů M a P už by nemusel být takový problém. Takže, jdeme na to. Vzdálenost, to tu budeme potřebovat. Vzdálenost, kterou tedy hledáme, vzdálenost, kterou hledáme, označme si ji V, je na vzdálenosti M od bodu P a M má souřadnice M1, M2, M3. Opíšu tady ještě M1, M2, M3. Takže určení vzdálenosti na základě rozšířené Pythagorovy věty máme, že vezmeme ty jednotlivé příslušné souřadnice, odečteme je, čili M1 plus A krát T je xová souřadnice, tady máme jako kdyby, možná bych to mohl napsat ještě, obecně by to bylo xová souřadnice bodu P, xová souřadnice bodu P méně xová souřadnice bodu M, což je to, což je xm na druhou a tak dále, vždycky všechny ty jakoby na druhou, možná je zbytečné. Uděláme to tak. Máme tady xová souřadnice bodu P je m1 plus a krát t a xová souřadnice bodu m1 je m1, prostě, takže méně m1. To celé na druhou. To je tedy jakoby rozdíl xových hodnot na druhou. Teď hodnot ypsilonových hodnot. Teď rozdíl x, ypsilonových hodnot, omlouvám se. M2 plus b krát t. N2 plus b krát t. Méně ypsilonová souřadnice, tady má být m2. Méně m2. Zase na druhou. A teďka rozdíl souřadnic, těch třetích souřadnic. Tu máme m3 plus c krát t. To je zetová souřadnice bodu P, méně M3. Méně M3. To celé na druhou. A úplně to celé pod rovnostní, zjišťujeme vzdálenost. A to lze samozřejmě upravit. A to, co asi vidíte, je, že nám se tady ty M1 se nám odečtou. M2 se nám odečtou. I M3 se nám odečtou. A to, co zbyde, je až nádherně jednoduché. Je to rovno, právě máme tady vzdálenost V. Je tedy rovna odmocně. A teď máme A, máme to celé je tedy pod odmocninou. A krát T, to celé na druhou. A krát T, to celé na druhou. Plus BT, to celé na druhou. A plus C krát T, to celé na druhou. Plus C krát T, to celé na druhou. Ze všech tří členů můžeme vytknout t na druhou, že mám a krát t na druhou je to stejné jako a na druhou krát t na druhou, že jo? A to stejné bychom mohli udělat u b krát t a tak dále. Takže můžeme vytknout. Dostáváme odmocnina a teď máme t na druhou, které vytýkáme, plus a na druhou, plus b na druhou, plus c na druhou, celé pod odmocninou. Fajn. A teďka máme t na druhou pod odmocninou. To je vlastně rovno absolutní hodnotě z t. Absolutní hodnota z t. T na druhou, to c pod odmocninou. A zbytek, co nám zbylo? A na druhou plus b na druhou plus c na druhou pod odmocninou. No ale my to číslo t už známe, to jsme vypočítali a máme ho tady.
Je to tohle ta věc. Takže za to T dosadíme, a dostáváme. Dostáváme absolutní hodnota. Že to v té je v absolutní hodnotě, tak možná celé dáme do absolutní hodnoty. Tak, minus AM1 plus BM2 plus CM3 plus D. To celé lomeno A na druhou plus B na druhou plus C na druhou. To je v absolutní hodnotě. A ještě krát tady tato věc, čili krát odmocní nás A na druhou plus B na druhou plus C na druhou. No a to lze samozřejmě zjednodušit. Napřed se podívejme na tu absolutní hodnotu. Můžeme absolutní hodnotu zvlášť aplikovat na jmenovatele, zvlášť na čitatele. A ještě můžeme tady tu minus jedničku. Můžeme jakoby zvlášť napsat absolutní hodnota z minus jedné krát a teď absolutní hodnota AM1 plus BM2 plus CM3 plus D, to vyplývá normálně z vlastnosti absolutní hodnoty, lomeno absolutní hodnota z A na druhou plus B na druhou plus C na druhou. Takže to jsme jenom jakoby tu absolutní hodnotu tedy rozdělili na jmenovatel čitatele a v čitateli ještě jsme tu minus jedničku a ten zbytek, ten druhou část součinu. A teďka, co nám zbylo, ještě tady máme odmocnina stále, odmocnina z A na druhou plus B na druhou plus C na druhou. Tak, teď můžeme upravovat dál. Absolutní hodnota změně jedné není nic jiného než jedna, je? To je jedna. Takže tu můžeme vynechat. Teďka tady, když se podíváme dole na absolutní hodnotu, máme tam A na druhou plus B na druhou plus C na druhou. Kvadráty jsou vždycky kladné. Když máme třeba minus trojku, na druhou je to devítka, kladná. Když sečteme tři kladná čísla, dostaneme kladná čísla, respektive tři nezávodná čísla, můžou to být nuly. Každopádně tu absolutní hodnotu můžeme odstranit, protože víme, že to číslo A na druhou plus B na druhou plus C na druhou je nezávodné. Můžeme ji odstranit, takže jdeme na to. Přepíšeme čitatele AM1 plus BM2 plus CM3 plus D. Ten je v absolutní hodnotě. Dole už absolutní hodnotu nepotřebujeme a ještě jedna věc, co můžeme přepsat. Můžeme každé číslo, nebo tak, když máme číslo v absolutní hodnotě, ne každé, ale v absolutní hodnotě vlastně, když máme, a tady to, nebo když máme kladné číslo, a to tady máme, třeba, abych tady nepoužil nějakou, kterou nemáme, třeba x v absolutní hodnotě, víte, že stejné jako x na druhou, to celé pod odmocninou. To se rovná. Takže tuto část, tu absolutní hodnotu, přepíšeme jako a na druhou plus b na druhou plus c na druhou. A teďka to celé, to přehodíme, napřed tam dáme odmocninu. To nevadí, protože víme, že to číslo je kladné. Nebo nezáporné. A nezáporné číslo můžeme vždycky odmocňovat. Žádný problém. To celé na druhou. A krát. A teďka následuje ta část, kvůli které jsme to dělali. Máme tady a na druhou plus b na druhou plus c na druhou. No a všimněte si, že tady máme, že máme tady dvě stejné části, které můžeme pokrátit. A na druhou plus b na druhou plus c na druhou pod odmocninou máme jak tady, tak tady. To znamená tohle vlastně v čitateli a to tady ve jmenovateli. Takže můžeme pokrátit a tady máme jednou, zatímco tady jsme to měli na druhou, čili jako kdyby součin dvou takovýchto závorek, takže jedna nám vypadne. A to, co nám zbylo, můžeme přepsat jako trochu možná, ať máme víc místa. Takže ta vzdálenost, pořád nás zajímá vzdálenost. V absolutní hodnotě máme A krát M1, plus B krát M2, a plus C krát M3, plus C krát M3, plus D, to celé je v absolutní hodnotě, lomeno odmocní nás A na druhou, plus B na druhou, plus C na druhou. A tím jsme hotovi. Teď už máme vlastně vzorec,
vzorec, který můžeme docela jednoduše aplikovat na určení vzdálenosti vždy, protože když máme nějaký bod o souřadnicích M1, M2, M1, M2, M3 a rovinu, která má vyjádření AX plus BY plus CZ plus D se rovná 0, tak jenom dosadíme ty hodnoty M1, M2, M3 a A, B, C, D do tohoto vzorce a vypočteme vzdálenost. A tento vzorec je dost logický, když se zamyslíte nad tím, proč tak to vypadá, takže zapamatovat by si ho nemělo být problém. Protože jaká bude vzdálenost bodu? Když ten bod bude ležet na přímce, tak musí vzdálenost 0, že jo? No a protože toto je vlastně totožné s rovnicí, ten čitatel AM1 plus BM2 plus CM3 plus D, tak právě když ten bod M bude ležet v této rovině, tak ta hodnota bude nulová a vzdálenost bude nulová. To je v pořádku. Takže když bychom měli nějakou takovou přímku a bod M by ležel na ní, tak on by splňoval tu rovnici, se rovná nule, čili tady by byla nula a bylo by to v pohodě. No a teďka jde o to, že jak se ten bod M vzdaluje, tak tady to číslo, to AX plus BY plus CZ plus D, narůstá. To číslo narůstá a to je celkem jasné. Protože když tady byla nula a teď jakoby zvětšujeme ty rozdíly, tak to bude narůstat. Jenže my potřebujeme jakoby určit nějak proporčně, protože to, jak moc bude narůstat, závisí na koeficientech A, B, C, D. Uvědomte si, že celou rovnici můžu vynásobit třeba dvojkou, dostanu 2A plus 2B plus 2C plus 2D. A teďka, když bych vzal v úvahu jenom toho čitatele, tak mi najednou vyšlo dvojnásobné číslo. Proto to musíme vydělit velikostí vektoru. A A na druhou plus B na druhou plus C na druhou, to celé pod rovnicinou, je vlastně, není nic jiného než velikost normálového vektoru. Takže doufám, že zapamatovat se tento vzorec nebude problém a v dalším videu se podíváme na konkrétní příklad. A když už znáte, tady tento vzorec znáte, tak vypočítat žádnou vzdálenost bodu od roviny samozřejmě není problém. A pokud neznáte, tak si ho můžete buď odvodit, anebo jako kdyby ten postup, který jsme aplikovali, když použijete pro něj konkrétní čísla, ne takhle obecně, jak jsme to dělali, tak je to samozřejmě o moc jednodušší a vyjde vám to velice rychle.